Trojnásobně se provinil mladík, kterého v pondělí zastavila policejní hlídka, když šel v osobním automobilu Audi Pelhřimovskou ulicí nádražní. Jak policisté při kontrole zjistili, nebyl 23-letý muž z Pelhřimovska nikdy držitelem řidičského oprávnění. Navíc měl pozitivní jak dechovou zkoušku, tak test na drogy. Vysočinští pěstouni i jejich svěřenci se letos sešli v jihlavském Robinsonu. Minulý pátek si tam zábavné odpoledne užilo celkem 63 rodin se 155 dětmi. Pracovníci krajského úřadu se s pěstouny opakovaně setkávají, aby jim poskytli možnost konzultace. Jednou v roce pak toto setkání bývá spojeno se zábavou pro celou rodinu. Zaměstnanci krajského odboru sociálních věcí takto chtějí náhradním rodičům za jejich péči o děti poděkovat. Vysočina Arena v Novém Městě na Moravě se 5. října stane dějištěm největší regionální společné přehlídky zemědělsky orientovaných firem a středních škol, které pro ně vychovávají budoucí zaměstnance. Po 9. hodině ráno program odstartuje na Novoměstském náměstí, kudy za doprovodu bubenické show projede několika kilometrová kolona zetorů všech generací. Kolem 9.40 je v plánu první ze dvou autogramiát jezdců Rally Dakar Iva Kaštana a Josefa Macháčka. Hlavní program Vysočina Zetor Show začne ve Vysočina aréně v 9:30. Nebude chybět náročná soutěž v jízdě zručnosti a dojde i na druhou velkou autogramiádu jezdců Rally Dakar nebo silové vystoupení Železného Zekona. Prestižní titul Vesnice roku 2017 získala obec Heřmanov z kraje Vysočina. Vítězové již 23. ročníku byly za účasti ministryně pro místní rozvoj Karly Šlechtové slavnostně vyhlášení v Luhačovicích. Na druhé příčce se umístila obec Lukavice z Pardubického kraje a třetí místo obsadila obec Slavkov ze Zlínského kraje. Naposledy zlato pro Vysočinu vybojoval v celostátním kole v roce 2013 Vilémov. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.